Čau, milí trasami, dneska je tu další video z Eddie Brawl Stars, ve kterém máme další opening 30 Big Boxů. Takže na tohle video bude, fakt se těším a doufám, že mi tam něco padne. Takže ještě začal video, tak se hoď like taky odběr začkem, ať mi nebudou žádná další openingy a další videa. Takže bych ho fakt dej zdarma a nic ti neujde. Takže už bych to vzal a neměl na dnešní video. Takže už jsme tady a jo lidi, ještě předtím, než půjdeme na ten opening, tak se podíváme, kdo vám chybí, já to teda vím, ale abyste věděli, tak mi tady chybí hezký Spajčíček, Crow a Leon. Takže mám legendy, doufám, že tam něco padne, ale když jsme se podívali, jakou máme šanci legendy, tak se podíváme, tak tady máme krásný 0,1561, to je brutálně velká šance, mně se třeba hodně líbí, už to není žádný 0,01, ale je to 0,1, takže tohle, doufám, že tam dneska něco padne a jo. Drž mi palce, asi že skoro nic, že mi nedávno padla Meg. Furt se jak může něco stát, takže může se stát cokoliv, takže jo, nebudu 30 Big Boxů, takže nebudu dělat a jdeme na konečný opening, takže jo, jdeme na to, já si myslím, že tam něco může padnout, takže jdeme tady otevřít první Big Box, vám, že tam něco bude a je tam 112 coinů. Tyhle videa, tohle jako openingy vždycky už máme, hlavně určitě budou hodně záživné, protože tam budou padat M-ko jedny, to jsem řekl už ten, jedička! A je tam Star Powerka a na B, krásná, hej, a Star Powerka se mi moc líbí. Dělá to, že instaly Big Beastin Missing, jo, když nemyslne tu svoji silnější střelu, tak se jí dá zase znovu ta silná. Dřív to bylo tak, že tady byla, místo téhle Star Powerka byla, že měla na jeden HP takhle shield a to bylo moc OP, takže to zrušila. Ale tohle Star Powerka se mi mega líbí, takže jdeme na další Big Box, kterým je 104 coinů, a já bych chtěla aspoň více coinů, super celý, jo. Trošku se musíme smilovat, 156 coinů, to je strašně málo, lidi, jdeme na další Big Box, 25 Big Boxů, tady už máme 155 coinů, to je málo. Já chci více coinů, Supercell, nechci brečet tak minulé video, jak jsem tam úplně byl smutný. Prosím tě, teď! Tohle video končím. Ne, já už fakt končím z Brawl Stars, tohle byl ten nejhorší opening na celým širým světem. No vidíte, že jsem byl fakt smutný, to je 104 coinů, hej Big Boxy. Pojďte, 114 coinů, hej, Supercell, fakt ještě aspoň tam něco dejte, takže další Big Box a je tam 107 coinů, ok, jdeme na další Big Box, ok, já nevím, co k tomu mám říkat, prostě Big Boxy jsou hodně záživné, můžete vidět ty své coiny, jak se tady prostě vylítávají, 149 coinů, konečně něco více, jo, 193 coinů, konečně skoro 200 coinů, konečně se Supercell nám krásně smiloval. Další Big Box dáme 143 coinů. Hej, už je 17 Big Boxů. Tohle video natáčím 3 minuty a jako nevím, jestli, jak to bude dlouhé tohle video, bude fakt jako krátky, takže jdeme na další Big Box, kterým je... ...86 coinů. Supercell, co děláte? Jako fakt, jako... 86 coinů, to je strašně málo, konečně aspoň double tokeny. 140 coinů, což je vážně super a jo, aspoň 400 double coinů a je tam 200, škoda. Ale vadí, už máme tady za sebou 15 Big Boxů. Oh, lidi, já se trošku bojím, že dnešní video bude trošku zase smutné a že nám padne jenom jedna starverka. Takže jdeme na další Big Box, jdeme 14, jo, 182 coinů, hezky, pěkně, to už je větší číslo. Je tu konečně další a je to dalších 200 double tokenů, konečně, aspoň budeme mít lepší pušování těch týrů. Máme tady dalších 138 coinů, dále tady máme 162 coinů, hezky, pěkně, to je hezky. Už máme 10 Big Boxů a prosím tě, na poslední 10 Big Boxů tam něco hodí. Je tam tady krásných 206 coinů, což si myslím, že je asi nejvíce coinů z dnešním videu a jo, jdeme na posledních top 10 Big Boxů, ne Brawlerů, to ne, ale to další double tokeny, krása, už máme takových, já se podívám, kolik tam máme double tokenů, máme 600 double tokenů, což je krásné číslo, dřív jsem měl 0, ale konečně tady máme větší double token. Jdeme na další Big Box, což je 8. a jo, máme tady 138 coinů, jdeme na další Big Box, kde je dalších 123 coinů, ok, jo, hej, já chci tam něco. O, 158 coinů, prosím tě, teď lidi, věřte nám, dějte pálce, máme tady 6 Big Boxů posledních, takže 3, 2, 1, let's go! Hej, fakt jako, jak jsem trošku naštvaný, trošku zanaštvaný, hej,
aspoň, dáme o děkojnu. 183 Kč, krása, to je hezký coiny, jo. Jo, aspoň budu víc upgradovat. A lidi, já nevím, jestli kolik máme coinů, máme tady 198 coinů, takže já si myslím, že máme 4074 coinů a oteď máme celý účet na max. Říkám vám pravda. Barley, poslední se podíváte, tak všichni tady ti brawleri jsou na max a jediný nám zbývá, tak je Barley. Lidi, já jsem tak šťastný, že celý účet, ještě nám zbývají teda starperky a gadgety, ale aspoň už upgrade máme za sebou, takže 3, 2, 1, poslední upgrade na našem účtě, budu vidět poslední animaci, což je Barley, a když se podíváme, tak celý účet, všichni mají starperku a můžeme jim tam padat starperky, takže doufám, že aspoň nějaký ty starperky a gadgety můžou padat, takže jdeme na poslední 3 big boxy, doufám, že tam aspoň něco padne na poslední big boxy, takže jdeme na další, což je 91 korun, hej. Fakt hezký, hezké číslo, je to málo. Poslední druhý big box, 125 Kč a poslední big box tohle videu. Lidi, víte, co uděláme? Otevřeme to nosem, nebo čím to otevřu? Já nevím, čím to otevřu, tak třeba to otevřeme nohou, pozor. Takže lidi, jdeme to tam vmáčknout, takže tady jedno kliknu, jej, a jdeme 3, 2, 1, teď! A je tam, je tam 24 Kč, okej. Mám trošku špinavý displej, protože jsem asi moje ponožky nejsou úplně čisté. Jdeme si zahrát znovu stepperku od B, ale jako úplně byl trošku smutný, ale aspoň ta jedna stepperka tady je krásná, tady máme, že nám se nabíjí, takže bychom si tady mohli krásně zvládnout, teda Shudan plus. A jo, doufám, že to nevyminusuju, nemáme úplně hodně, máme trošku více pohárku, takže jo, jdeme na hru krása. Jak vidíme, tak tady máme hned poblíž čestičku, kterou bychom si mohli v klídečku rozbít. Takže jo, jdeme. Čestičky jsou vždycky dlouhé a protože jako má tady jeden náboj a jako není to úplně hodně. Takže jo, jdeme dál. Vím, že tady někdo něco bude, abych vám mohl ukázat, jak ta stepperka úplně funguje. Nevím, jestli se to třeba pochopili, anebo nějak tak. Takže máme tady, máme tady boa, že bych to, ne, že bych ho trefil, to asi ne. Hej, Alozar, že bych ho mohl trefit, zkusíme se ještě dohýlovat. A jo, tady, yes, a teď kdybychom se, jsme se ještě netrefili. Yes, máme trefen a teď kdybychom třeba špatně trefili, tak tady máme znovu velkou střelu, ale mě tady ji obsadili. Pomoc, lidi. Hej, tak to si děláš legraci, pomoc, já mám strašně málo. Okej. Dáme si znovu gadget, okej, v pohodě. Hej, tak to jsme hodně safely. Yes, tak to se nám hodně vyplatilo, tak star pověrka sama nepadla, že se nám tady dala druhá, kterou jsme právě využili na Piper Hesku. Zrovna to jsem hodně riskl, tam máme 3000 životů. Okej, 4 lidi, aspoň mi to nevím, no se poárky už, aspoň jsem za to rád. Takže jo, lidi, tady Frank, ještě, že mi to zkontroloval, díky boje. Dobrý, jdeme třeba tady na toho krásného, nekrad mi, kill, ne, pomoc, what? Hej, tak to si děláš, legraci, pomoc, utíkej ode mě, krása, to by se to nevyplatilo, ne! Tak, ne, poslední damage, ach jo, lidi, To už jsme nezvládli, ale tohle hra byla fakt hezká a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Máme tady krásných, hodně pohárků, jo, ale lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Je to další opening, který se mi mega líbil, ne, mě úplně hezky. Padla nám tady jedna starperka, která se mi teda líbila, zachránila moji hru, ale jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, tak jsem hodil like, taky odbrzečkem, ať donoru žádná vdejka a jo, mějte se krásně a čus.